Násobíme a dělíme, jo? Tak rychle mi odpovídej. 7 krát 5? 35. 49 děleno 7? 7. 6 krát 6? 36. 81 děleno 9? 9. 5 krát 8? 40. 32 děleno 4? 8. 6 krát 4? 24. Správně. 27 děleno 3? 9. 8 krát 3? 24. Správně. 60 děleno 6? 36. Počkej, 60 děleno 6? 10. Ano. 0 krát 7? 0.